Litoměřická knihovna se již třetím rokem připojuje k projektu Města čtou. Park Václava Havla patří tento týden až do 28. srpna čtenářům a příznivcům knihovny Karla Hynka Máchy. Každý den od soboty až do neděle je možné v době od 10 do 18 hodin usednout v parku do houpací sítě, sedacího vaku nebo třeba jen tak do trávy a listovat si v knihách, časopisech nebo v denním tisku. Navíc každé odpoledne zde probíhá pestrý doprovodný program určený dětem i dospělým. V sobotu 20. srpna čítárnu například rozveselil svým autorským čtením a písněmi Jan Burian. Neděle se nesla ve znamení pohádek a odpoledního posezení s hudbou. Ve středu zase proběhlo autorské čtení s básníkem a spisovatelem Ivem Vodičkou. Probíhají i tvořivé a hudební workshopy. Na čtvrtek 25. srpna organizátoři naplánovali zahradní slavnost. Od 14 do 18 hodin bude v čítárně možné dát si občerstvení, případně si zahrát stolní hry nebo si zasportovat. Na pátek je nachystán poetický večírek s muzikou a v sobotu 27. srpna představí svou literární a hudební tvorbu sestry Kotkovy. Cílem projektu je podpořit čtení knih u dětí i dospělých. Akce se koná za finanční podpory města Litoměřice.